dobrý večer všem zde ve studiu i vám u televizních obrazovek. Možná se v tuto chvíli divíte, že přicházím sám, ale nastala situace, která nebývá tak častá. Z minulého kola totiž nepostoupil nikdo a proto si hned na úvod můžeme představit nové hráče, kteří svou pouť do naší hry začali na telefonním čísle 906 500 900. Dnešními odvážlivci jsou Libor Kučera, Praha, Jan Středa, Úpice, Zdeňka Schneiderová, Praha, Jan Černý, Slaný, David Uher, Dobříš, Jaroslav Vlaněček, Horovnička, Kateřina Pavlíčková, Brno, Petr Kurzweil, Praha, Jana Bezděková, Jindřichův Hradec a Roman Borkovec, Sokolov. Kdo z nich se dnes pokusí získat nejvyšší možnou výhru 10 milionů, zjistíme po tomto rozstřelovém úkolu. Seřaďte romány podle abecedního pořadí příjmení jejich autorů. Za A. Nuda v Čechách. Za B. Občan Brych. Za C. Sekira. Za D. Skalpel, prosím. Správná odpověď zní Nuda v Čechách, Občan Brych, Skalpel, prosím, a Sekira. Správně neodpověděl nikdo, na což naše pravidla pamatují zadáním dalšího soutěžního úkolu. Seřaďte vzestupně následující skupiny podle počtu jedinců, z nichž každá skupina sestává. Za A. Cibulkovi medvědi. Za B. ABBA. Za C. Rychlé šípy. Za D. Black Milk. Správné pořadí. Black Milk. ABBA. Rychlé šípy. Cibulkovi medvědi. Správně odpověděli a nejrychlejší čas měl David Uher. Vítězem dnešního prvního rozstřelu je David Uher z Dobříše. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste ženatý, pracujete jako technický pracovník. Co to znamená? To je široký pojem, technický pracovník. No, dělám vlastně rozpočty na různé stavby. Aha. Kanalizace, vodovody. Rozpočty. Takže pracujete s financemi? No, jenom s číslama. Jenom s číslama. Tady také budete pracovat s čísly. Uvidíme, jaký rozpočet sám sobě přisoudíte, nebo lépe řečeno vyhrajete dnes večer. Zájmy jsou sport, závodně hrajete fotbal. Fotbal. Hudba vás zajímá. Rocková hudba. Rocková hudba. A výhru byste věnoval na bydlení. V publiku je váš švagr Martin. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás zdravím. Ještě v rychlosti vám řeknu něco k pravidlům. Čeká vás 15 otázek, můžete dosáhnout až částky 10 milionů korun. To je naše hlavní výhra. Pátá otázka je první záchytný bod za 10 tisíc, druhý záchytný bod otázka 10. za 320 tisíc. K dispozici máte 3 nápovědy, jak jistě víte, 50 na 50, nápovědu přítele na telefonu a nápovědu publika zde v sále. Chcete být milionáře? Není to podmínkou. Tak se pojďme podívat na první otázku za 1000 korun. Do čeho bere obrazně rozum ten, kdo začne soustředěně přemýšlet? Do klína, do kapsy, do hrsti, do náručí. Do klína asi ne. Do kapsy taky ne. Abych řekl C, do hrsti. Dejme C. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Když něčemu neporozumíme, řekneme, že je to pro nás mongolská osada, ruská obec, španělská vesnice
turecké město. Ruská obec to snad nebude. Zase C, španělská vesnice. Dejme C. Máte samozřejmě pravdu a 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Jeden z vodních ptáků běžně hnízdících v České republice se nazývá racek kejchavý, kašlavý, chechtavý, kuckavý. Tak. Racka znám akorát chechtavýho, tak zase C, chechtavý. Dejme C. Bylo to snadné, pochopitelně máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Které plody zrály v českém názvu americké lidové písně proslavené Valdemarem Matuškou? Višně, blumy, třešně, slívy. Tuhle písničku znám, takže to jsou zase třešně. Dejme C. Píseň Třešně zrály napsal Ivo Fischer a zpívali, jak už je v té otázce, Valdemar Matuška. Máte pravdu a 5000 korun. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000. Kde musí mít fotbalista míč, když správně podle pravidel provádí autové vhazování? Na prsou, nad hlavou, mezi nohama, vpravo od těla. No, to by pro vás jako fotbalistu. Fotbal hraju závodně, takže většinou, když házím auty, tak mívám míč nad hlavou. Nad hlavou. Takže za B? Za B. Dejme B. Hráč musí míč vhodit oběma rukama přes hlavu. Máte pravdu a 10 000. Myslím, že otázky to byly snadné až do posud. Nevyužil jste ani jednu z nápověd. Uvidíme, jak to půjde dál. Šestá otázka za 20 000. Doplňte přísloví. Kdo se je vítr, sklízí ovoce, bouři, kroupy, déšť. Kdo se je vítr, sklízí? Mám tip, ale poradím se s publikem. Určitě. Dobře. Poprosíme tedy publikum, aby vám potvrdilo váš tip. Zopakuji otázku. Doplňte přísloví. Kdo se je vítr sklízí? Za A ovoce, za B bouři, za C kroupy nebo za D déšť? Hlasujte teď. Publikum si myslí, že by to měla být bouře. Této možnosti dali 67% hlasů. Ten zbytek vidíte sám, 11,7 a 15%. Já jsem si to taky myslel, takže označíme Bčko. Dejme B. Diváci vás nenechali na holičkách, je to pravda, máte 20 000. Sedmá otázka za 40 000. Co znamenalo zastaralé slovo brůna? Bílý kůň, červené listí, nachová tvář, brusinka.
co znamenalo zastaralé slovo Bruna. Tak to vůbec netuším. Nikdy jste to slovo neslyšel? Dneska poprvé. Takže asi bych využil nápovědu po telefonu. Dobře, komu budeme volat? Budeme volat Hance. Zavolejme tedy Hance. Dobrý večer, paní Hanka? Ano, paní Hanka. Dobrý večer, paní Hanko. Vedle mě tu sedí sevřený David Uher, který potřebuje poradit s otázkou 7 za 40 000. A myslí si, že vy byste mohla být ta správná, která by mu mohla poradit. Budu se snažit. Dobře. Já mu předám za chvíli slovo, jenom vás upozorňuji, že na to máte 30 vteřin. Davide, mluvte. Čau. Co znamenalo zastaralé slovo Bruna? Za A bílý kůň, za B červené listí, za C nachová tvář, za D brusinka. Ježiš, to jsem nikdy neslyšela. Bruna, no, Bruna, možná by to mohla být ta červená tvář, ale... Nikdy jsem to neslyšela. Bruna. Tak to vám asi moc nepomohlo, vidíte? No. Ježišmarja. Máte ještě jednu nápovědu a nebo můžete riskovat? Bych zkusil. Ještě 50 na 50. Dejme 50 na 50. Tak ta nachová tvář, kterou vám doporučovala paní Hanka po telefonu, ta tam nezůstala. Tak já bych zkusil tu brusinku. Dčko. D? Konečné slovo? To je strašné. Prosím. Dejte D. Dejme D. Bruna. Bývala, jak psal Čelakovský, štíhlonohá Horymírova Bruna. Svatý Martin přijel na Bruně, je to bílý kůň. Bohužel, rád bych vám předal šek na vyšší částku než 10 000. Ale nic víc jste nezískal. Nevěřte hlavu, tady je 10 000. Naschledanou. Času do konce pořadu je rozhodně dost. A proto se nejméně ještě jeden soutěžící pokusí vyšplhat nahoru se jménem 10 milionů. A jak zní úvodní úkol? Seřaďte železniční stanice v pořadí, ve kterém jimi projíždí mezinárodní rychlík jedoucí z Prahy. Za A Bratislava, za B Budapešť, za C Kolín, za D Brno.
Správná odpověď. Kolín, Brno, Bratislava, Budapešť. Správně odpověděli. A vítězem se stala Kateřina Pavlíčková. První dáma, která dnes večer usedá do horkého křesla proti mně, je Kateřina Pavlíčková z Brna. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste vdaná, pracujete jako právnička, máte ráda dostihy, koňské dostihy předpokládám. Mm-hmm. A fotbal a hokej? No sport všeobecně. Sport všeobecně. A zúčastňujete se ho aktivně? Nebo... No jako fanoušek, jo. Jako fanoušek, ano. Výhru byste věnovala na zařízení domu? Na rekonstrukci. Na rekonstrukci, přesněji řečeno. A v publiku je váš bratranec Tomáš. Dobrý večer, Tomáš. Dobrý večer. Potřebujete něco k pravidlům? Ne, nepotřebuji. Dobře. Je tady vaše první otázka za 1000 korun ve hře, která má název Chcete být milionářem? A ta zní... Workaholic se vyznačuje především tím, že nepřetržitě pije, v jednom kuse hřeší, bez ustání lže, stále pracuje. Že za D stále pracuje. Dejme D. Je to jasné, máte 1000 korun. Otázka druhá. Petr Novák nechtěl v textu své písně vzbudit dívku a tak se rozhodl chodit po žampionech, po muchomůrkách, po špičkách, po holubinkách. C po špičkách. C je správně, máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Která vodní plocha je součástí děje Dvořákovy opery Rusalka? Potok, moře, jezero, koupaliště. No, tady člověk neví ani, jak se jmenuje. Takže C jezero. C jezero. Dejme C. Opět máte pravdu a 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Výraz označující důkaz, že obviněný byl v době spáchání trestného činu jinde, se gramaticky správně píše alibi, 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 alibi. Obě i měkká, takže Bčko. Za B alibi měkké. Máte pravdu a 5000. První záchytný bod, otázka pátá za 10 000. Který moudrý autor bajek se objevuje v textu písně začínající slovy? Jednou z lesa, domů se nesa. Krylov, La Fontaine, Saltykov Ščedrin, Ezop. D. Ezop. Dejme D. Jednou z lesa domů se nesa moudrý Ezop. Máte 10 000. Otázka šestá za 20 000 korun. Kolikrát celkem byl ženatý Karel IV.? Třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. To Blanka Zvalová, Anna Falcká, pak ještě jedna Anna a Eliška Pomořanská, takže B čtyřikrát.
Vy je takhle umíte všechny vyjmenovat. Z paměti. Mm-hmm. Nezapomněla jste ještě na jednu? Mm-mm. Ne. Ne. B4krát. B4krát. Markéta zvaná Planka, Anna Falcká, Anna Svídnická a Alžběta Pomořanská. To jsou 4. Máte pravdu a 20 tisíc. Stále máte 3 nápovědy. Před vámi je 7. otázka za 40 tisíc. Nejmladší syn matky ze stejnojmenného Čapkova dramatu se jmenoval Tony, Jiří, Petr, Kornel. Jak se jmenoval nejmladší syn matky ze stejnojmenného Čapkova dramatu? Já bych poprosila publikum. Dobře. Publikum už si bere svá hlasovací zařízení. Já ještě zopakuji otázku. Nejmladší syn matky ze stejnojmenného Čapkova dramatu se jmenoval za A. Tony, za B. Jiří, za C. Petr nebo za D. Kornel. Hlasujte teď. Tak, to, co vám publikum napovědělo, je Tony. 63% si myslí, že je to správně. Ale publikum se může mýlit. Já váhám mezi dvěma, takže dáme ještě 50 na 50. Dejme ještě 50 na 50. Zůstalo tam za A Tony a za C Petr. Tak A Tony. A Tony. Dejme A. Tony. Tony. Jste napjatá? Mhm. Ano? Hodně? Hodně. Tak to ještě chvíli vydržte. Jsme opět ve studiu a myslím, že je nejvyšší čas sdělit naší soutěžící, jestli odpověď, kterou si před chvílí vybrala, byla správná. Paní Pavlíčková měla odpovědět na otázku, která zní: nejmladší syn matky ze stejnojmenného Čapkova dramatu se jmenoval. Měla 4 možnosti. Nejdříve poprosila o nápovědu publika, ty 4 možnosti už nevidíme. Poté dala ještě 50 na 50 a zbyly pouze 2 možnosti. Za A Tony a za C Petr. Já jsem se ptal, jestli jste napjatá, vy jste říkala, že ano. Já vám to napětí nebo vzrušení ukrátím. Vaše volba A, kterou vám v podstatě potvrdilo i publikum zde v sále, byla správná. Máte 40 tisíc. Už to z vás trochu spadlo? No, už mě to začíná být jedno všechno. Jedno? Teprve teď by vás to mělo začít bavit. No, to je jak u zubaře, to já se znám. To je... No, tak možná, že vám to pomůže. To uvolnění.
Osmá otázka za 80 tisíc. V které zemi se nachází středisko zimních sportů Cortina d'Ampezzo? Ve Švýcarsku? V Itálii? Ve Francii? Nebo v Lichtenštejnsku? Bčko v Itálii. Jak jste na to tak rychle přišla? Byla tam i olympiáda, myslím, pokud se nepletu, nevím. Ale prostě je to v Itálii. Aspoň si teda myslím. Je to v Itálii. Není vám to tak trochu jedno? No, už možná jo. B Itálie. Dejme B Itálie. Místo zimních olympijských her v roce 1956. Vaše odpověď je správná. Máte 80 tisíc. Devátá otázka ze 160 tisíc. S kým se nemohl setkat skladatel Bedřich Smetana? S Čajkovským? S Brahmsem? S Mozartem? S Wagnerem? Jsou přesně otázky, které jsem nechtěla. To jste měla říct dopředu. Máte ještě jednu nápovědu? Asi budeme volat. Přemýšlím komu. Zavoláme Petře. Ta myslíte, že by to mohla vědět? No, nikdo jiný mě nenapadá, takže Petra. Petra, slečna nebo paní? Slečna. Dobře, zavoláme slečně Petře. Petra Sebešová, prosím. Dobrý den, Martin Preis u telefonu. V soutěžní hra chcete být milionářem. Dobrý den. Slečna Petra? Přesně tak. Výborně. Paní Kateřina Pavlíčková by vás ráda požádala o nápovědu, jelikož je ve finále naší soutěže a bojuje o částku 160 tisíc korun. Pomůžete jí? No, já doufám. Já také doufám. Máte na to 30 vteřin, teď jí předávám slovo. Ahoj, s kým se nemohl setkat skladatel Bedřich Smetana? Za A s Čajkovským, za B s Brahmsem, za C s Mozartem, za D s Wagnerem. No, tak Čajkovský, Brahms, Mozart a kdo? Brahms, Wagner. Nebylo ani příliš dobře slyšet. Ten závěr určitě ne. Tak vám to asi moc nepomohlo, že? Říká Mozarta, no. Já teda váhám mezi Mozartem a Brahmsem. Vaše kamarádka se může mýlit.
bych tak věděla, kdy umřel Mozart. Smetana je druhá polovina 19. století. Mozart. Mně chybí těch 50 na 50. Bohužel všechny nápovědy už jsou pryč. Jste na to úplně sama. Můžete riskovat, typovat. V případě, že odpovíte správně, získáte 80 tisíc. Když ne, ztratíte 70. Po případě tu hru můžete ukončit a nechat si 80. To jsou jediné tři možnosti, které vám můžu nabídnout. To risknu, možná si to budu vyčítat, ale já dám toho Brahmse. Chcete Brahmse? Za B? Dejte Bčko Brahmse. Dejme B. Smetana žil v letech 1824 až 1884. Kromě jednoho žili ti ostatní skladatelé zhruba ve stejné době jako Smetana. Ten jediný se jmenuje Wolfgang Amadeus Mozart. Je mi to líto. A mě taky. Ale nemohu vám nabídnout nic jiného, než několika dalším před vámi, a to šek na 10 000 korun. Na to rekonstrukci to asi nebude. Ale třeba budete mít štěstí. Něčem jiné. Mějte se hezky. Paní Pavličková odešla, ale pro zbývající hráče právě přichází nová šance v podobě tohoto soutěžního úkolu. Seřaďte družstva podle počtu hráčů na hřišti při zahájení mistrovského zápasu od nejnižšího po nejvyšší. Za A fotbal, za B basketbal, za C lední hokej, za D kolová. Správná odpověď. Kolová, basketbal, lední hokej, fotbal. Správně odpověděli a nejrychleji odpověděl Libor Kučera. Mužem, který se odvážil pustit se do boje o miliony, je pan Libor Kučera z Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste vyučený automechanik, jste svobodný, baví vás tenis, cyklistika, rybaření, klidná to záliba, turistika a výhru byste věnoval na cestování. Kam byste jel nejraději?
to by se asi odvíjelo od té výše výhry. Ale váš snem, váš sen, máte nějaký takový sen? Takový mým snem jsou, dejme tomu Himaláje. Himaláje? Kolik je potřeba tak na cestu do Himaláje? Minimálně. To záleží, jaký požadujete komfort asi tam. Tak řekněme 50 tisíc, 100 tisíc. No, raději těch 100. No. Tak uvidíme, jestli se vám podaří tuhle částku získat. Možná, že třeba i vyšší. Je tady vaše první otázka za 1000 korun. Jaká práce je podle pořekadla málo platná? Špatná, kvapná, matná, trapná. V podstatě každá, ale říká se práce kvapná, málo platná, takže B. Dejme B. 1000 korun je vaše. Druhá otázka. Nosítka používaná pro přenos neboštíků při pohřbech se nazývají čáry, máry, láry, fáry. To opět za B, máry. Dejme B. Máte 2000. Třetí otázka za 3000 korun. Pokud vlastníme windsurfing a chceme si na něm zasportovat, obvykle se vydáme na sněhovou pláň, vysoký kopec, dětské hřiště, vodní plochu. Tak D je správně, nebudu zdržovat. Vodní plochu D. D, D je správně, dejme D. Je to plovák s plachtou, samozřejmě vydáme se na vodní plochu, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Kolik měsíců v roce má v českém kalendáři ve svém názvu písmeno R? 2, 3, 4, nebo 5. Tak je to 5 za D. Určitě? Únor. Červen, červenec, srpen. Prosinec 5 za D. Za D 5. Podívejme se, jestli máte pravdu. Sám jste to už všechno vyjmenoval, je to tak. Máte 5000. První záchytný bod, 5. otázka za 10 000. Pokud si chcete zahrát karetní hru, která z následujících je nejvíce vhodná pro jednoho hráče. Mariáš, pokr, bridge, pasiánc. Mariáš ne, pokr ne, bridge ne, takže pasiánc jde. Pasiánc si myslíte, že je pouze pro jednoho hráče? To mělo by to být nějaký vykládání karet, takže... No, nechám Dčko. Necháváte D, dejme D. Mariáš, na mariáš musí být minimálně 2. Na pokr minimálně 4. Na bridge také 4. Máte pravdu a 10 000. Tak, 10 000 ještě na cestu do Himalájí není. Tak pojďme na otázku 6. za 20 000. Který spisovatel uvedl do literatury postavu Žána Valžána? Balzac, Flaubert, Hugo, Dima. Céčko, Viktor Hugo, Bídníci. Za C. Jistě? Dejme C.
Je to hlavní postava románu Ubožáci neboli Bídníci od Viktora Iga. Máte 20 tisíc. Sedmá otázka za 40 tisíc korun. Který odborný termín nelze použít pro peněžní slevu nebo srážku? Diskont? Kredit? Skonto? Rabat? Slevu nebo srážku? Jo, rabat nebo skonto, jo. Měl by to být teda... Bčko kredit necháme. B kredit. Co vás vede k téhle úvaze? Myslím, že ty ostatní tři to nejsou. Proč by to nemohlo být třeba rabat? No rabat je sleva. Bčko, kredit. B, kredit? Zadejme B. Slovo kredit znamená v peněžnictví úvěr. Máte tedy pravdu a 40 tisíc. Stále máte k dispozici tři nápovědy. A před vámi je osmá otázka za 80 tisíc korun. Když si budeme chtít zaplavat v rybníku svět, vydáme se z Českých Budějovic nejkratší cestou směrem na sever, jih, východ nebo západ. Z Českých Budějovic do Třeboně. Z Českých Budějovic do Třeboně to musí být někam. A já se o tom poradím s diváky v publiku. Poradíte se s diváky v publiku? Dobře. Diváci vám jistě rádi poradí. Já zopakuji otázku. Když si budeme chtít zaplavat v rybníku svět, vydáme se z Českých Budějovic nejkratší cestou směrem na za A sever, za B jih, za C východ, za D západ. Hlasujte teď. Huhuhu. Diváci vám toho příliš nenapověděli. 33% A, 34% B, 27% C, D má 6%. Stále nejvíce, je to sice pouze o 1%, ale má možnost B jich. Máte ještě dvě nápovědy. Za A sever dávám. Za A sever? Dokážete si představit, kde leží České Budějovice? Tak matně, jo. Matně? A víte, kde leží rybník svět? To vím. Na sever od Budějovic, doufám. Na sever od Budějovic. Takže chcete volbu A, sever. No. Poslední slovo, nevyužijete žádnou jinou nápovědu? Poslední slovo. Poslední slovo. Dejme A. Hm.
Rybník Svět se nachází u Třeboně, asi 25 kilometrů od Českých Budějovic. Byl založen Jakubem Krčínem roku 1571. Jeho rozloha je 210 hektarů, to jsou vyčerpávající informace o té vodní ploše. A ten rybník, když se podíváte na mapu České republiky, na jih jsou z vašeho pohledu Budějovice. A od nich se musí jet na Třeboň směrem na východ. Už je to. Dnes v tomto sále asi Štěstěna nebyla přítomná, protože téměř nikdo nic nevyhrál. I vám musím nabídnout pouze šek na 10 000 korun. To je všechno. I příště tedy přijdu sám, ale budou tu na mě čekat noví protihráči, kteří vytočili telefonní číslo 906 500 900. Inspirací k tomu je možná byla i webová adresa www.10milionů.cz. Mějte se hezky a do příště. Naschledanou.